Pane Bože, dnes se k tobě modlím za lásku. Jsem úžasný člověk, který si zaslouží lásku. Stejně jako si ji zaslouží každý člověk kolem mě. Zasloužím si být milovaná. Zasloužím se milovat. Stejně jako si to zaslouží každý z nás. Každý muž i každá žena. Vím, že existuje muž, který tak jako já toužím po něm, touží on po mně. Vím, že aby byla zachována rovnováha na světě k mému ženskému elementu, existuje mužský element a protějšek. To je zákon rodu. Když existuje jedno, musí existovat i opak. Jen tak je rovnováha, jen tak vzniká celek. Modlím se tedy k tobě. Spoj naše cesty v jednu. Spoj moji cestu s cestou tohoto muže. Už nás nenech tápat a hledat. Veď nás. Odstraň všechny překážky, které nás dělí. Uvolni cestu. Pokud je tu něco, čím já blokuju naše setkání, pomoz mi se těchto mých limitů a bloků zbavit. Pomoz ale i jemu, aby s každým mým odloženým břemenem odložil i on to své. Ať jsme od sebe jakkoliv vzdálení, smaž tuto dálku. Ať je kdekoliv na světě, ať slyší volání mého srdce a následuje ho. Jsme jedno, já vím, že on mě cítí, stejně jako já cítím v tomto světě jeho. Dovol nám se střetnout. A pokud teď ještě není ten správný čas, nevadí. Já si počkám. Jsem trpělivá. Jen dej jednu věc. Ať ho poznám. Ať od prvního momentu vím, že je to on. Stejně jako ať on od prvního momentu ví, že jsem to já, koho hledá. Děkuju. Amen.